On rozdává nám milosti, jemu udělenou mocí. Kněz nás uvedl do církve, kněz tělem Páně nás ctí. Kněz dál jest nám ku pomoci, na cestě k věčnému cíli. Kněz oběť menší přináší, každého dne na oltáři. Ježíše do mě svolává, z nebeských výší nenazadí. Při těžké též nás nemoci, kněz Kristův přijde potěšit. On spěchá, bude k pomoci a tebe Ježíši přinese. Kdo mne do hrobu položí, kdo na mou duši vzpomene, kněz u oltáře Božího, tam nám mne nezapomene. O veliké kněžské srdce a ty posvěcené ruce, nešetří žádné oběti, kde může zachránit duše. O mistře milovaný, o dobrý Pane Ježíši, apoštoli nám zanechal, pověřil z mocí nejvyšší. O dobrý Pane Ježíši, o důstojnosti veliká, kněžského jsi povolání. Nad tebe není krásnější, a nic na světě cennější. O vzácní sluhové Boží, andělé na této zemi, svému mistru buďte věrní, obdržíte zasvětení. Modleme se za kněze svého, prosme za svoje pastýře. Oni vše nám věnovali a za nás se modlívali. Na mrtvé kněze pomínme, za ně se rádi modleme, tak vděčnost